Contraforce je hra na NES. Je to hra na přání od Emptyheada. Jsem zvědavý, jestli to bude mít něco společného s Kontrou, nebo je to úplně něco jiného. Bude to mít něco společného s Kontrou. Sakra, jsem odmáčk intro. Na to se musím podívat. Neon City 92. Čau, to jsem já, Fox. Dal jsem to nestih. Šéf nějakýho něčeho je v potížích. Potřebuje, no to bude vlastně jako klasický příběh, že jo? Zachraň ženskou a podobně. On je tuhej. Musíme sejmout nějakého Barnce. Takže co pak to tu máme? Barnes? Sakra, to je divný vybírání. A dávám jenom doprava, ono to leze takhle divně. Ještě to leze pospátku. No, je to nějaký divný. Tak já si vám toho prvního. Tak. Střílem skáču. Do různý výšky, co je tady to? Protože potom nemůžu líst. Vypadá to kontrácky, ale tak trošku jinak. Když se to zpomaluje. Co to? To umřel, jo? A hodil takový záda divný. Co ty tady zkoušíš, prosím tě? Já tam neprostřelím, aha? Tak to zkouší správně, no. Sakra. Taky hodil záda. Sám od sebe, jenom tak už to přestalo bavit, tak sebou seknul a je po něm. Tebele si mu tak. Co vy tam dole? Juj, to tady budete ničit. Já nemůžu střečit modulu. Počkat, počkat. Jsme si nedomluvili. Já myslel, že všechno už umím. Počkat, netrefilo mě to do hlavy. Tady si můžu vybírat nějaký postavy. Beans 2. To jsou asi životy. Počkat, tohle vybírání už jsem někde viděl v nějaký hře. Jo, to bylo... Vím, jaká to byla hra, nevím, jak se jmenuje, ze zvora to vypadlo. A je to i na automaty. No ale počkat, já jsem teď chtěl střílet, k modulu nejde. Tamhle ten tupec nahoře si hází granáty tak metr před sebe. Vůbec mu to nepřijde divný. Aha, už to hází správně. No a co já s tímhle tady mám dělat? Co když jsme mu jako jinýho třeba... To je někdo jiný. To není někdo jiný, já si to nemůžu vybrat. No use. Ne. Tak asi to zatím nejde. No a co já tady s tím jako udělám teďka? Když tady potom ne... Aha, tak já to přece nějak můžu prostřelit. Dobře, no ale tohle nezabiju taky. Hle, jsem to nad ním rozstřelil. No co s tím mám dělat? Počkej, když vyskočím, tak šikmo můžu. Aha, tak když skáču, tak můžu střelit šikmo. Jo. Ne, mě ujela noha. Málem jsem to zalomil dolů. Počkej, tebe už vím, že můžu sejmout takhle. A tady to zrovna nejde. Tak tebe asi nemůžu zabít. Aha, naštěstí to není na čas, to vypadá. Ježíš, co je tohle zase? Taká ještěrka šílená. Já jsem chtěl na ty vidle naskočit takhle se. No a teď dělá jakože nic. Čekaj, takhle, a takhle bych sejmul ze zadu do motoru. Vypadá, že nejde, to je škoda. Jsem se na tom chtěl pomstit. Uf, něco mi spadlo na hlavu. Hele, teďka tamhle dole mám HG vyznačený. Pak mg, ty, ra. Vlastně nějaký zbraně. Vlastně nějakou lepší zbraň mám teďka. A tohle je známý z kontry jedničky. Au, tak to bude těžký tohle. Počka, nemůžu to zničit. No, nemůžu, no. No, už nemám hg.
No prčit, zase jsem si obrousil hlavu. No tak já skončím tady u lisů. Teď jsem se asi připojil na začátek. No to nevadí, takže teď už všechno vím. Tady rozsekám. Počka, tohle už vím, že můžu zabít. Tak. Musím rozbít zeď. Tady nesmím vcípnout u těch vidlí. Tak. Já to můžu přelíst takhle. No, to tady blbnu. Kdybych šel horem, tak... Jo, teď mám HG, mám ty lepší střely nějaký. Asi střílejí. Bolí tady daleko, nebo něco to dělá. Ale tady mi to nepomůže do prčic. Ještě ten pás jede proti mně. Ještě jsou rozsynchronizovaný určitě. No, samozřejmě, že jsou ty lisy. No, takže vůbec nevím, kdy mám vyrazit. Asi takhle. No, teď mi to docela vyšlo. No, radši bych šel horem, protože tohle můžu možná zničit. To vypadalo tak zničitelně. Kufr? Mám ty. Nemám to nějak použít? Mně se zdá, že mám ty zbraně furt nějaký stejný. Když půjdám sem, to je tady furt nic. Teď jsem to použil. Použil jsem ty. A nic se nezměnilo. To už dojezdili bedny. Teď jsem je chtěl teprve začít. Ne, nedojezdili. A proč je pryč? Má nějakou snajperku? Co to mohlo být, to ty? Tak se nedozvím, protože mi spadla bedna na hlavu. No teď já tam mám nic. Můžu použít nic? Nemůžu. Počkat, tady je bedna pode mnou, tam bude něco hezkýho. Nebude. Tak to je zrada. A je. Taková mini plošinka. Nebylo to tak hrozný, jak to vypadalo, a tady asi bude brzo nějaký boss. Čuju tady bose. Já mu to ustřelím ještě, aby mi to spadlo opravdu na hlavu. Já chci jít klesem a posouvat obraz hezky odseď. No, on mi pomohl. Já jsem se skrčoval, ale asi jsem byl moc vysoký stejně. No, tak bonus mě zabil. Asi teda ještě... Tady asi nekonečno připojení. Ona se připojí stejně úplně na začátek, takže je to jedno. Tak ale teďka už vím, že se dá používat to. Tamhle ty věci. Tohle zabiju ze spoda. Takže teď mám označený nic. No, už mi to jde. Ty jsou tam dva nepřátelé a už se to zpomaluje. Já jsem zapomněl na něj, už jsem myslel, že mě zapích. Zkusím jít horem, třeba tady bude bonus. Tady bude krab bonusová díra. Tohle taky můžu rozstřelit pod sebou, můžu. Aha, sakra. To si musím vzít. Tak teď mám HG. Konečně nějaká změna. No, tak to nevím. HG jako high grenade. Takže vysoký granáty. No, tak tímhle nic netrefím, to už je mi jasný. A já tady stejně umřu, takže to nevadí. Já jsem to měl minule tak hezky načasovaný. Jak jeli oba tyhle dva první dolů, tak potom jsem nějak šel. Jo, teď jedou? Ne, ještě ne. Teď možná. Teď jedou oba dolů. Tak já jdu. To nebylo asi dobrý, nebylo možná. No, když si nemám tyhle ty blbý zbraně. Co je? Nepočítá, že jsem tak dobrý, že jsem tak daleko, už mi to nechtělo ani posunout v obraz. No, takže mám po granátech. A granáty příště ne...
Tak tady nestačilo se skačit. Granáty příště nechci. Chci MG, to bude nějaký machine gun. No, tohle jsem zabil minule jak. Mohlo vědět nebudu, bude klid. Přibyl jsem milion beden. Jsem to teď nějak ustřelil, že by to přestalo padat. To ne. To je dobrý, že tady můžu ničit spoustu věcí, ale... Jo, ono z toho občas něco i vypadne. To jo. Jak to mám asi... Game over, tak teď už se nepřipojím. Asi jsem měl střílet celou dobu nahoru. Připojím, ale zase na začátek, jo. Počkej, když to dáme od začátku, nemůžu stejně něco vybrat. Ty zbraně. Pistolka, granáty, nějaký samopál. No tak já si vám někoho... A já jsem to ještě s ním pořádně nevyzkoušel, ještě si vám tohle. No ale když tady si dám start... Co to má znamenat tohleto? Mám si vybrat. No takhle! Počkej, když si tam zapnu všechny, tak co? Vyber dalšího hráče, co ještě tu dělám takhle? Tak jsem změněný, jo. Automaticky klečí tenhle. No dobře, já jsem chtěl toho samýho, ale... Ne. To... Počkat. Nemám to pořádně vyzkoušený, sakra, takhle se to nedělá. Musím doprava. A tady toho... Teď to nepůjde. Jo. Takhle. Tak. Já potřebuji vyzkoušet tady tu zbraň, tu machine gun. Hoď záda, hodí. Machine gun, to ty jsem měl, to jsem nevěděl, co je. Ara, to asi nikdy mít nebudu. To už je pohodička. Já počkat, tady to musím, můžu rozstřelit. Hele, bedínka. Sakra. Ale dobře je, já to můžu zničit i odsáď. Nevím, proč tam lezu zbytečně. Ono mi to nespadlo, ale teďka. Proč mi to spadlo z jiný bedny? MG, machine gun, to chci. Stačí držet. O, a je to lepší. Jenže chcípnu zase tady, sakra. Je to bylo něco, co zničí ty. Ježíš, teď mě napadlo, že je můžu tady sestřelit takhle možná. No mně to přišlo nějaký moc těžký, no jo, tak to je paráda, teď to je úplně pohoda. Ale zase, neusínat na vavřínech. Teď bych chtěl ještě vyzkoušet to... Tora. No ale to je moc... To asi až příště umřu, tak potom to zjistím. Když to zničím, tak ta bedna hned padá nová, takže já ji tam nechám a ona hned nespadne, že jo? A když spadne? Až vůd jede za obraz. Aha. Já si myslel, že to na to nepřijdu. He. Sakra, to je zpomalený. Teď tam byla ta bedna, takže tato nepadala. A kdybych mačkal, nebude to střílet rychle, ještě nebude. Teďka je tam to TI. Ještě jedno a měl bych to RA. Nebo nějaký raketomet. Tak budou ještě další, já to moc dobře vím. On to nejde zničit, ten sud. Ty jsi mě minule zabil a zabil jsi mě i teď a už jsem měl to rád. Do prčic. Že se tady vracím k takovému joudovi, protože jsem chtěl rozstřílet tady nějaký věci nahoře úplně zbytečně. To tady zase zničí. Ne. To jsou takový lákadla. Proč jsou bodáky na strop? Protože je tady větrák.
Au. Asi budu muset nějak vyskočit. To je moc. Tak tohle nevím, jak mám přeskočit. Teda. Připojit. Teď chci ten raketomet. Pak vyzkouším další postavu. Hoď záda, ti říkám. Tak. Tu taky. Tebe trefím do hlavy. Tady bude štěrka. Vyrazí strašně rychle. A budu horem teda. Kdyby náhodou to nešlo nějak vystřelit, ale to asi vypadlo z toho samého, no, takže to je asi jedno. Tak, ještě jeden bonus. Doufám, že to jde zničit i normální pistolkou. Tak, a dokonce z tohohle padá bonus, z toho vemu. Teď nic nemám zase. Co to je za zbraně? Já myslel, že budu mít nějaký raketomet. Už co to je? Jsem nějaký motanec, když skočím. Co to je? Nevím, co to má být, tak čemu to je. Já nikdy nevím, jestli se mám skrčit, nebo nemám, nepadej do díry. Jo, tak. Dobře, vyzkouším jinou postavu. Jsem se ještě nedostal z prvního. End. Jsem si mohl vlastně přepnout ve hře. Dáme si tady smise. Ten má ostřelovačku a... A nevím. Střílí rychlejš. Že já si jako první vemu tamhle to R-ko. Bude nějaký rapid fire určitě. Čeká, teď je to nějaký... Tak, teď je to ono. R? Jsou ty tlustý, před kterýma se neumím skrejt, nebo skrčit. Blok to hebe na dálku. A tam nevlezu. Jak to? A proč jít? To hebe na dálku, ale on má malý skoky, nebo co? Sakra. Vy chcete říct, že teďka musím zpátky a horem, jo? Proto je tady ta cesta horem. Asi ještě rozbiju, abych to měl těžší. Asi jo. Tak to jsem nečekal teda. No, další. Někdy dva, jo. Jsme tady objevili nový bedny. Nový nepřátelé, nový všechno. Bude tady i nový bonus. Bude. Ale co on předtím nesebral. To tam ničí tupec. Já mám hm. Asi vemu hm. I když tohle se mi docela líbí. Ne, tímhle se to nebere. Hm. Homing. Já si myslel, že to bude homing. Tak tohle bude dobrý. To už nechci nic jiného. Ježíš, to není úplně nejlepší. Zabij ho konečně. Tak v krizi to není dobrý. Radši jsem vyskočil, protože známe svoje lidi. No, pak je tam zase to ty a ra, to vypadá stejně.
si asi brát nebudu. Nebudu rozbíjet. Proč to tady je vůbec, tohleto? Teď teda rozbiju, to tady k něčemu musí být. Takže jsem mu spadl přímo na ránu. No, musím zase beze všeho. Tak teď opatrně se nevracet, aby mě zase něco nezabilo, jako vždy. Nevracet, on to tady rozstřelí nahoře, jak já to rozstřelím za něj. Taky zničit ještě. A sakra. No, tady nevím, co s tím. Tady mě to odfukuje. Prčí, co mě tady přisaje. Prostě. Musím vyskočit. A rychle jít nad budáky. Musím vyskočit. Tak aby to nešlo. To je tím, že jsem si vzal tuhle postavu. Ale dostal jsem se až sem na poprvé. Takže já zkusím teďka tady Irona. Ten bude mít plamenomet. Už to vidím. Tak já to neumím přeskočit. Nestřílej, ani to neskouším. Já se tam připravoval za tou bednou. Už jsem mu to viděl na očích. To tam nedostřelí, nebo co? Uf. Ne. Tak. Či půjdu hor... Nepůjdu horem. Nechtěl jsem vůbec, nechtěl jít horem. Že tenhle to určitě vyskočí. No, tam mám malý skoky, ten to jenže vyskočí. Počkat, já si tady nechám bednout. To je parchant, takový trik na mě udělal. No, tak to asi nevyskočí nikdo, já jsem ji tam asi nikdy vždycky nechával, nebo co. Nebo že by ten první skákal tak vysoko, co mi se úplně nezdá. Já už mám ty. Já nechci ty. No tak já nevím, co je ty, tak já si to vemu. Co to může být? Počkat, tam budou ty bedny znovu, že jo? No. Já si je znovu sestřelím, tak dobrý. Plamenomet si vemu. Konečně. No jo. Vypadá dobře. No a teďka já už zase horem nemusím, když to... Čekat. Tady mi vadí to, že nemůžu střílet šikmo dolů, když jdu, jenom když skáču. No konečně jsem tady. Ono to nezheblo, já jsem to přes ten plamen neviděl, že to žije. Ne, nemám nic to. Ještě to bude nějaká bomba. Den nic nepadá. Plamenomet bych mohl mít. B. O, rakety. Takový rychlý. Vypadá i dobře, no. Jestli mě tady zase nezabije něco úplně trapně. Když se skočím někomu na střelu. Uf. Ještě jsem si počítal. No, tam to vypadá jako dobrá zbraň. Ani druhý sud nejel. Tak jsem nabušenej. No a tady zase skončím. Prčic.
musím nějak vyskočit, abych letěl nahoru, ale rychle se posunout na ty bodáky, abych začal rychle padat dolů a nenapích se nahoře. Nebo mi to zatočí do hlavy ještě. No, takže jeden pokus. Já letím nějak strašně hrozně dlouho. Jo, dobrý. Co je tohleto tady na zemi? To je mina. A on neumí střílet číkmo do země, já se o to pořád pokouším a místo toho na to šlápnu. Já se na to poprvé se za to dostanu a hned zemnu o minu. Ne, to snad není pravda. No, tak tenhle měl docela dobrý ty rakety. A ještě tohle si vyzkouším. To je ten skrčovací automaticky. Že když dám dolů, jo, on si může lehnout i, aha, takže to potom přežiju. Tam ta střela, co mě vždycky zabíjela, když jsem si kleknul. Tak tam mě teďka už nezabije. No, konečně. Ten se mi taky líbí. Už teď, když má fusátko. Není to ženská spíš. Nějaký culík. Už je to mrtvý, ať je to, co je to. Co on tam má? TBTM. Ještě jsem ani nezjistil, jestli umřu, když se mě dotknou. Ani to zjišťovat nechci. TB. Co to je? Sakra. Ještě mě to sejme. A tímhle máme jako bojovat, jo. No přece. S tím nic neudělám, ale jako bouká to hezky. No ale tamhle to nezničím teďka. Ježiši mare, co to zase je? Že mě to nezabilo. Mě to tak vyděsilo, že žiju, že jsem umřel. No to už ten byl dávno mrtvej, stejně dopředu. No. Tak tohle nechci, teda. Vypadalo to hezky. Ale takže bych si to mohl nějak přepínat. No počkat. Ale když já si teda můžu přepínat tyhle ty lidi. Nebo jak to tady funguje vůbec? Já to pořád nechápu. Proč teda umřu? A nehraju za ty další, kteří jsou ještě naživu. Když si tady vemu bednu, nebo kufr. Vemu si to. Mám granáty. Se změním na někoho jiného. Třeba na tohle. Ty má pořád flusátko. Tak když si s ním jednou umřu, tak si vemu někoho jiného a budu mít zase dva životy možná. Co mi sice úplně nezdá. A uvidím. TB. To jsou ty bomby. Ty nechci. Já chci TM. Sakra, mám nějaký poloslepý náboje nebo co? To nemůžu vůbec trefit. Já jsem úplně nechtěl zničit tu bednu. Uf, tak to bylo těsný. Ježíš, já už mám zase moc power upů, já to nestíhám sledovat. Já to rád nechci. Ale tak si to vemu, no. Cinko a nic se nestalo. Jo, to je tohleto. To je ten motanec.
Nevím, co to je, asi díl to lítá, nebo co se to děje. Asi jo. No a teďka, když se teda měním třeba tady na Irona. Jsem to tady dělal. Teď bych mohl vyzkoušet tam to skákání velký, co mám tam ty postavy. Ale nevím, jestli... Ne, udělám to takhle základně. Počkat, ale tamhle. Jo, ten raketák. Jak to, že jsem tady nahoře? Jak to, že jsem nahoře? Nevím, ale dobrý. Žiju. Jsem dál. Taková megamina. Menší vozejčky už tady udělat nemohli, teda ten ještě je rychlejší. Jestli si to zničíme plamenomet, nevím, jestli chci, radši ne, ten krátkej tady. Nevím, co mě čeká, když tohle taky moc daleko nestřílí. Až to, ten, to b, to budou ty rakety. Ale aspoň ta postava pomalu padá. Plocha. Dobrý. Nebude tohleto padat pode mnou? Bude! Já to tušil. Tak, já musím taky ustřel pod nohama. Ještě, že je blbej, já neumí střílet číkmo. Bych teda nevěděl. Hele, p. Aha, moje oblíbená zbraň. O, přes celý obraz. Tady bude boss. Nějaký raketák? Já jsem taky raketák, to máš smůlu. On mi spadne na hlavu tenhle lamák. Ještě ho tam pošlu já. Tak to bylo trapný. Takhle se pohřbít. Normálně nedostřelím, kdybych měl raketáka. Jeden život, počkat. Co když si teďka změním postavu? Tak mám zase dva? Tak proč ale potom umřu, když mi ty dva skončí? Proč mi to nedá další postavu? Taky divný. No počkat, tohle nechci. Co s těma granátama bych tady asi dělal? Vemu, tady ten má dva životy. On tam zapluje místo, aby skočil nahoru. Uf. Jsou těsnoty. Ale žiju. Co tohle tady za plošinku? Jen tak, to bude boss. Nebude. Bude, a sakra. A hnedka mě kuchne? Ne. Já chci jinou postavu, nech mě. Nezabij mě, prosím tě, já si nemůžu. Už si můžu přepnout, proč jsem to nemohl udělat předtím? Uf. No, co kdybych si vzal toho s těma granátama, nebude lepší. Nebo aspoň budou silnější. To nebylo dobrý. Nakrmím ho, no tak já nevím, kam jsem měl jít. Já se odsaď nedostanu. Já potřebuji změnit. Změnit postavu. Tenhle má dva životy. Mě trefí do zad. To si říká boss. Přípnu. Uf. Jsem měl využít tu plošinku, která tam byla, no. Vypadá to, že jsme to vyřešili.
kde je ten hlavoun Honcho. Ale ne, oni utíkají na lodi. Barnci, já jsem tě varoval. Pokud tvůj bosácký život je důležitý, tak bys něco asi měl zdrhnout. Pohled ze zhora. Nová perspektiva. Ne, nechoď ke mně. Mrtvej, jo. Doufám, že jich tady není nekonečno. Bouchne? Bouchne a dá mi to kufr. Tohle asi nebouchne. Bouchne to taky, ježišmarja. Tady jsou nějaký děla. Ale tohle je dobrý, jestli tady není nekonečno nepřátel, což vypadá, že není. Nemůžu spadnout do vody náhodou, zkoušet to nebudu. Ježíš, ono jich je nekonečno. Dokonce se tam objevují ty sudy. Nebudu si to brát. Já to nepotřebuju. A teď už si to vemu. Ne, neuměl otočit dělo tupec. Radši se jmu, nebo mě ten výbuch zabije, když asi ne. Raketák. On to jede. Nebudeš machrovat. Co je to za rakové tady? No, on taky nemůže střílet. Je to spravedlivý. Já myslel, že je to vchod dovnitř. No, jsou to jenom odevřené dveře. No tak vylez, ne? Tak seš mrtvej. Tamhle toho tam nechám žít. Tohle to dělo, nebo co to je? Bude tady bonus na konci? Nebude. Ničíte moje sudy, který si chci zničit sám. Vrtulník. Když se na něj podívám, tak si ještě vemu tohle. Homing. Použijeme homing. To vítá. Chtěl zničit ten vrtulník. Nemám tam nastoupit náhodou. Tam se někdo vzdává. A tohle není dobrý ten respawn. Ježišmarja, to jsou homingy za všechny prachy. Jak to, že tam vylez? To je nějaký nekonečný nepřítel nebo co? Asi jo. Takhle trapně, pane bože. Nekonečný nepřítel ve vrtulníku. Kam to jde? Máš tam stát a čekat, až tě zabiju. To nepochopil ještě. Tyhle děla se tam objevují, taky to musím zjistit. Vrátím se, umřu. Ještě více radši vrátím, abych to měl jistý. No dobrý, už jsem umřel podle plánu. Co ty děla? Mě posouvá obraz. Jsou tam znova, sakra, všechno je tady znova, no. Tak to není dobrý. Takže nevracet se a nic. Prostě jenom jít dál. Když mě trefí do nohy, no a hned umřu. A když blikám, tak se neposouvá obraz. No, jo, raketák starý známej, no jenže mám 0 životů, takže já si radši změním postavu. Musí to odle prvního. Ten může střílet. Hezky jsem je zamet. Obejdu dělo.
Tak a teďka tady nedělat žádný experimenty. Uf, to bylo těsný. To bylo těsný. Ještě, že mám neprůstřelnou kšiltovku. Vrtulník nechám vrtulníkem a jdu pryč. Hej, vchod a cesta nahoru, když půjdu do vchodu. Ježiš, ono to jde? Jsem někde dole, mě tady něco zajede. Ježiš, to zabíjí mě to, zabíjí mě to! To je, respektive já to zabijím. Takže to zabíjí i mě? Nebo ne? Možná se mi to zdálo. Já půjdu asi horem radši. Ty auta tam jezdí moc divoce. Těžký schody, než to vylezu. Tohle dělo. Člověk, tohle dělo. Dobře, žiju. Jsem někde. Kde je hodně vojáků. Abych si rád vzal. Ale asi se na to vykašlu. To vlezu, co to je? Nic. Mám přibrat tu věc. Ona už tam není. Radši na to kašlu, hlavně že žiju. Budu tady po kraji, tady je nebezpečí, bude jenom zprava. Vždyť mě to ožehne. To je nebezpečí všude, číhá. No, ale nemám si nasednout do toho. Do člunu, nebo co to je. Já nevím, co když mě to zabije. Sakra. Dva životy, jak to musím zkusit, no. Je? Jsem z toho spát? Ono to jede samo. Nesmím z toho vystoupit. Zase. Tady půjdu dolů. Čuju nějakýho bose. Asi jsem ho vyčul správně. Já už jsem se radoval, že je blbej. Se nějak zpamatoval. Ale kdybych měl delší střely, to bylo v pohodě. A teď ne, když střílí skrze zeď. Čeho budu zabíjet nějak? No tak to nebyl boss. Ježíš, tam je další růžovej, ten bude horší. Když má tak odvážnou barvu. Tak, ježíš, jak to... To je zase ten samej. Já jsem ho neměl dost posunutýho asi. Ne, to je v pohodě. Tam jenom tak střílí pro sebe, když já ho takhle kuchnu. Aha, já můžu ničit i tady ty skřínky. To si teda zničím. Tohle už se tady objevilo znovu, teď tam objeví znovu ten růžovej, že jo? MG. Machine gun. Ne, naštěstí se neobjevil. A když tam půjdu teďka znova. Nebude to tady zase. Nebude, tak blbý to není. Nemá šanci, teď mám silnou zbraň. Stačí držet, nevím, proč tady mačkám jako blázen. Homingy nechci. Už jsem se poučil. Kde tohle to zničit? Vypadá jako nějaký motor. Tohle bude boss, to bude boss. Jsi hodný boss. Zůstaň nahoře a nedělej blbosti, jo. Já ho netrefuju, já musím do držky. Do ruky nestačí. Ale zatím je hodný. Dobrý. Buď hodnej, furt dál. Tě musím nalákat. Dobře. Ještě nějaké dáš. Kam jdeš? To jsme si nedomluvili.
Ustaň. Jsem to přežil, ani nevím jak. Radši pryč, když se přibližuje. Uf. Pro tenhle ten machine gun, že by jako střel nějak moc rychle, se úplně říct nedá. Třeba střílet jako on? Uf. Já sice žiju, ale mám smrt ve očích. Střílí strašně rychle. Takhle mě netrefuje ani z jedné strany, takže jestli se nehybne do strany. Hybne, to je takový pach. Bys mohl chcípnout, ne, ale už jsem ti dal dost. On si klidně bude žít. Myslím, že ty kolize jsou takový jako dobrý ještě. Že to hnedka nezabije. Dokonce až hodně dobrý. To mu proletí a ještě žiju. Chcíp? Uf. Tak. Jak si mohl zničit tak velkou loď? Držíme jeho rodinu. Pokud jim chceš pomoct, jdi do Maty Building. Maty budova. Tohle je Maty budova. Já nechci tohleto. Jako je to... Já chci nějakou lepší zbraň. Ty rakety byly úplně nejlepší. Co děláš? Měl jsi stát a střílet? Ostřelovači si tady dělají, co chtějí. Takový zvláštní výtah. Tam půjdu, ne, já tam nechci chodit znova. Tady hodinu čekat. Uf. Tak to jsem nečekal tohle. Čekal jsem všechno, ale tohle ne. Ještě mi to ujede, protože se tam dá nastoupit jenom ze strany. Dobře. Tyhle střely lítají přes celý obraz, no jako furt lepší, než ty základní. Já musím asi pryč, aby se to tady objevilo. Když půjdu pryč, tak půjdu do hrobu rovnou. Tak je to pryč, přijdu. Je to tam. Tak. Tohle budu dělat pokaždý, když spadnu dolů. Máme na to zelený asi mám jít. To nikdo neví, ale... Někam to jede. To prčic. Tam byly miny asi, takže to by mě stejně zabilo. Já myslím, že to dojede až nakonec té dráhy, kde to jezdí. Ono ne, se to rozhodlo, že ne. Tady bych jel tímhle druhým. A byly ty miny, ale. Nebo co to je? Jsou to miny. Jo, jsou to miny. Vypad z toho bonus. Šipky. Mám padat dolů. To umím. Tudy padám dolů. Aha. Nekecali. Zase výtah. Hladičky ne. To na mě neskoušejte. Sakra. Doufám, že se tam neobjeví. Objeví. Tak jsem ho hned zničil. Co s tím nemám dělat? Mám se střelit, leda.
nula životů, musím si vzít někoho jiného. No to jde změnit, až když jsem viditelný. Dokud blikám, tak to nejde. No, že teďka on tam nedostřelím. Jako jak tohle to mám dělat? Ještě ke všemu, když tady spadnu. No, tak to nevím teda. Dokud jsem měl tu lepší zbraň, tak jako chápu. Ale teďka. Nedostřelím ani na tohle. To mě zabije naváděcí raketa. To nevím. Teď bych potřeboval tohohle, aby měl ten raketomet. Tím bych to všechno zamet. Takhle úplně o náhodě jsem to tady nějak proskočil. Zázračně. Nejde tohle zničit, vypadá jako jezdí. A teď mám jít nahoru, no a jako kudy? Pane bože. Já žiju. Nemám ještě u někoho nějaký jeden život. Tady mám dva. Už myslel, že je po mně. Co to tady šlapalo tady z těch? To jsem viděl, že tohle to tak jako zašlapalo. Protože tam spadla bedna, tak to zašlapalo. A co teď? Mě jako chcete říct, že mám jít zase zpátky. Aby se tam objevila ta bedna, kterou tam mám hodit. Když už jsem je tady všechny zabil na nějakou náhodou. To asi nějak potom vyjede. Tak já musím zase zpátky dobrovolně. Tohle to možný. No, se tam možná neobjeví teďka. Je to dobrý. Ono mi to neskočilo. Tak teďka už se tam objeví. No, tak teďka už to neuvidím. I když haluzí jsem to prošel, tak teďka už mám. Za mě nedostřelím. A nevím, co s tím mám dělat. To přece takhle se nemůže dělat, to dělám něco blbě. To nakonec nebude tak těžký. Moment. To mě jako tady má vystřelit. Že mi uklouzla noha, tak mě to nevystřelilo. A můžu to dělat zase znovu. Ne, divný. Asi jo. Asi tady musím trénovat. Zabíjení tady těch. Asi. Ty naváděčky. Nejdřív je sestřelím nahoru a potom musím skákat a sestřelovat je. Potom vyskočím a šikmo zabiju. No, to nakonec to jde. No. Co to díky tomu naučil. Čekat, já zůstanu tady. Sestřelím to. Uf, jsem tu. Co to je zase? Se mi nelíbí. Aha. Teď se budu smažit na té elektrice. Já radši počkám, a bych se toho tady dotknul, když polezu. No, tak to bude ještě sranda. Ne, musím vysoko skákat. Čekat, já můžu chodit po
tom. Co když jenom takhle půjdu, tak taky ne. Prostě musím jít nízko a vysoko skočit. Vysoko skočím. Tady bych mohl spadnout. Tak. No tady to teda nevím. Jo, jde to lehce. Tady bych mohl taky spadnout. Tak ne. A to půjde. Už to vidím, že je to lehký. Takhle. Takhle ne. Tak já nemusím vůbec chodit na ten prostřední, ne? Tamhle to stejně potom budu muset přeskočit celý. To prostě takhle vemu. Ale muselo by to skočit. Ne, radši ne. Dobře. No, tak nepotřebuji na ten prostřední. Takhle. Ale můžu se tam na něj chytit. Ježíš, ještě tohle. Tak oni nestačí statický háky, ještě mi sem dají tady ten hejbací, na který se netrefím. To už se úplně potěj mi ruce z toho. Tady z toho úseku. Přeskočím. No, vůbec se nemusím chytat. Přeskočím. Úplně jednoduchý, on se tam chytí stejně sám. Tady musím, až on bude na 2, 3, teď, to bylo moc brzo. Držím se. Si trošku slíst, skočím. Teď mi spadne bedna na hlavu a bude po mně. Žiju. Nevím, jestli jsem to měl úplně ničit. Třeba jsem na to měl skočit. A co teď? Mám tady vylíst a vyskočit? Musím skočit na tu bednu asi. To mi chcete říct, že jsem měl skočit na tu padající věc. A od ní se odrazit během toho, co padala dolů. Jednou. No. Vidím to jako konečnou teda. Jestli to takhle bude pokračovat. No, bude. Zase mu starý známý. Ale umím raz, dva. Ale musím to sestřelit a tady skákat. Nebo nevím. Nevím. Furt přijde, že mě tady každou chvíli zabijou, protože že to neumím. Přitom to furt přežívám. Divný. Tak já už držím nahoru a ono se... Prostě když jsem tady, tak ne. Musím být tady. Tak pojďte znova. Teď mě zabil tenhle ten obyčejnej, který ho musím zabít dřív, aby na mě nedošáhli. Já si myslím, že tohle ani nedám nakonec. Sakra, mě to nezabilo z nějakého důvodu. No. Tak, teď budu tady na té plošině. Sestřelím to. A nemám asi skákat. Tak nebudu skákat. Jestli tam ještě přežiju jednou. Jenom budu držet nahoru. Tak. Ta raketa nevrátí se. Jo. Dobrý. Stačí jenom držet nahoru. Uf. Tak. Tohle by mělo být jednoduchý. Potom tam musím přes tu traverzu skočit, která jednou spadne dolů. Snadný.
to je horší. Naštěstí on se tam chytá sám. Je vždycky problém tady u těch... Nevím, jestli mám zmáčknout, dát nahoru nebo něco, aby se chytil. Tady si chytne sám vždycky. Ne. Skočím. Teď jsem měl skočit ještě. No, dobrý. Jsem měl jít tam nahoru. Tam má nějaký provaz, ale to nevím, jestli se na něj chytím. Nic jiného mi nezbyde. No, chytil jsem se. Žiju. Musím na druhý provaz. To je někdo, nějaký dělník. Už není. Ale mám TB. Už nevím, co to bylo, TB. Sakra. A TM, TIT. TB, TM. Z toho vemu. Ježišmarja, už to vím. Už to vím. Ale já stejně nevím, kam mám jít. Co teď? A nemám si sednout do toho? A počkat. Tam nějak vyléz. Tady? Ne, nahoru nemůžu. Naverza. No, tak já si opravdu asi do toho musím sednout. Ne, to je taky blbost. Takže bych musel skočit zase na druhou stranu, asi jo. Ne, to je blbost, taky. Na to, když jsem přišel. Akorát, že já jsem přišel spodem, kdybych skočil nahoru. Já nevím. Tam to nikam nevede. Možná. Takže by sem dali šipky. No, teďka jak mám zabít tohle, to mi řekněte. Takhle. Tohle je blbost, abych tam chodil tamhle nahoru, kam se nikam jít nedá. Že buď musím jít prostě sem. To je taky nesmysl, podle mě. Jak to vypadá nahoře? No někam to tam asi vede. Zabíhal to odsáď, asi ne. No tam musím přeskočit. Přes tu padající traverzu určitě. Ještě na druhou stranu. Aby toho nebylo málo. Teď ho to nezabije. Tady si to musím nějak progličovat nahoru. Tak. Ale nespadnout. Tady spadne traverza a já jsem jí netrefil, Podle mě z ní mám přeskočit tamhle. Ale to je divný, že takhle divně. To mám tady vyvolat. Tak. To je opravdu, že jo? Co tohle za bedinky? Bojím, já nemám zbraň. Můžu si nějak vypnout tu zbraň. Po těch trubkách se asi dá chodit, ale budu riskovat. Uf, tady už to riskovat budu. No jak s tímhle mám bojovat, to nevím. No to je nezabije. Se nedá. Já ho netrefím. Půjdu nahoru, protože dolů se dá spadnout vždycky.
mít rozstřílet. To asi taky, on se nemusel úplně. Kam šel? No hlavně, že tady není. Sud. Ježiši. Co se to děje? Co se to děje? Abych toho nezničil moc zase. Ten lis se mi nelíbil nahoře. Čekat, já chci taky trošku vidět dopředu. Chci se trošku vrátit. Tady můžu líst nahoru. To bude boss. No, tak tady mě kuchnou. Ono mu to nic nedělá. To není dobrý. Třeba zničit tady to dělo, nevím. Podle mě by měl blikat. Ale něco jsem zničil. Ne, takhle daleko nestřílej ty tupče. To jsme si nedomluvili, mě tady ugrillujou. Zničím ještě laser, tak. No, ale tenhle ten rotačák asi zničit nejde. Já se potřebuji dostat na druhou stranu. Se tam nedostanu, mám nula životů. No, nedostanu. To je škoda. Vypadalo to tak lehce. No, celý znovu. Čekat, tuhle postavu nechci. Asi vemu, kdo měl ty, tenhle ten. Ale zase jsem si to nevzal. Ty rakety. No, myslím, že jo. Chce si to vzít, ty rakety, a neumřít a hrát s nima furt. Pak chápu, že to může být funkční taktika. Tak zase půjdu tady spodem. Bezpečnější. Si můžu dovolit zničit. Koukám, že já jsem nebyl daleko vůbec. Já jsem jenom tady chodil furt dokola tisíckrát. Nevzal ještě ani jeden power. Ježišmarja, jsem zapomněl úplně na svoji taktiku. Já jsem přemýšlel, jestli si nemám vzít jinou postavu, jakože chci jinou postavu. Protože tohle si... No to stejně na to neušetřím, na tu zbraň. Si tady toho, ten je takový blbej. I když se zase umí krčit, no. Kdyby se uměl i plazit, tak mi to bude taky na nic. U toho bose jsem potřeba podplazit ten rotačák nějak. Teď jsem přesně věděl. Teď už se přesto nedostanu. Milionkrát se mi to povedlo, a teď už ne. To se přece takhle dělat nemůže, to není normální. Musí být nějaký, já nevím, jiný způsob. Kdyby se tam aspoň neobjevovali, tak ještě bych to pochopil. Ale on dolů ne. Prčí, co tam snad ani nedostřelíme. Tak, jsem tady, už nikdy nechci dolů. Tady budou dva bazukáči. Pohodička na přeskákání.
Už jsem skoro myslel, že spadnu. Něco jsem sebral. No to jsem měl brát už s tou jinou postavou. No. Teď už je to stejně všechno na prd. Tohle je šílený. A ještě to padá jenom jednou. Les? Taky umím. Tady nebudeš pracovat. No, teďka musím sem nahoru takhle nesmyslně. To skoro vypadá jako, že to nejde ani. Takovýmhle šíleným způsobem se sem dostat. Kdyby to tam třeba padalo furt, ještě neřeknu. Co tady s těma? No, to bych stejně spadl do těch min. Jsem měl zabít nějak bezpečnějc. Moment, tamhle je taška, takže já si vemu Irona, jenže ty má zase jeden život. No. Je to šance, že bych... Já nemám označený ani nic, já jsem sebral jednu věc a nic mi to nedalo. Zase další nespravedlnost. Tam se neprocpu. Musím dát díru na dva. Zaplul dolů. Já netrfím ani ten sud, já se nemůžu skrčit zase. Žádný lisování nebude, ani to na mě neskoušejte. Ne, to prostě netrefím. No tady s tím bossem teda nevím. Prostě z jedné strany ho kuchnu, a jak se dostanu na druhou, to nevím, bez toho, abych umřel. Ježiš, on mě upálí. Já myslel, že nebyl tak zlej. Nějaký zlejší? Tu vůbec neumírá, no. Ne, ne, já jsem si chtěl změnit ještě postavu. Ach jo, všechno špatně. Vždyť to je úplně lehký boss. Musím to dělat po staru. Nejdřív sejmout. Tohle nechci. Jo, chci vlastně ze začátku. Už ani nevím, co chci. Ze začátku musím nejdřív tu nádrž. Potom teda ty motory a potom se nějak dostat na druhou stranu, což nevím jak. Takový krátký level, ale těžký. Tak, klasický. Doleva jsem skočil docela skoro až málo. Tady vypadne zase ta taška. Co bych to zničil takhle jak? Ne. Prostě smůla. Tašku prostě si nevemu. Tu si nevemu. Musím skrčit, abych ho vůbec trefil. Nese na rameni tohleto. Počkat, tady umřu. Tady si vemu. Tohle zase... Ne, já si ho někdy toho prvního třeba. Hezky ho trefil šikmo. Aha, takže zabíjet ho můžu šikmo. To jsem měl šikmo dolů střílet, šikmo dolů. Víš, jsem se narodil u něj. Tak. Jsem normální, teď tady se nesmí skákat. Proč tam běhám, když tam ten výtah byl objevený? Tak, půjdu sem na kraj, trefím ho takhle šipo. Tak. No, úplně jednoduchý. No, jeden život za to stál.
příště už to budu umět. To bylo nějaký nebezpečný. Ne, dobrý. Tohle bych nestihl, takže až teď. Dobrý. Tady dostanu tašku, která mi bude na nic. Já nechci bína. Irona chci. Tak. Já bych potřeboval ještě dvě tašky, já myslím, že stačí jenom dvě, sakra. Kdyby tam ta, co spadla, tudy bych si vzal. Z těch min. Tak tady bude možná ještě jedna. A když já si tady... No, bude no. Tak bych to měl do prčic. Nevím, teďka si můžu vzít plamenomet, jenže ten... Tím asi nedošáhnu na toho bose. Jasně, ještě mě to zabije. Já myslel, že spadnu někam normálně dolů na začátek. Tak teď je to ztracený, tak to si můžu vzít i smita, smise. Hele, taška. Asi musím umřít, aby se tam objevila znova. Nemusím. Hele, ale mi asi stačí. No, ty homingy na toho bose. Nevím, jestli to přežiju. No teď už to nepadá, jo. To, jak je to možný? Hele, samý tašky všude. Ježíš, ono to ještě musí bouchnout pod nohama. Aby když už se chci odrazit, a ještě později jsem se chtěl odrazit, tak abych nemohl. Já jsem měl hezký zbraně. Dejte mi ještě jednu tašku. Teď budu chodit tak dlouho, dokud mi ji nedáte. No a proto. Jak to, že teď, když jsem si to vzal, tak to R-ko nezmizelo. Je furt označení. Takhle jsem chtěl spadnout na začátek. Jak to, že předtím jsem se zabil? To je divný. Takhle je to v pohodě, když mám zbraň. Nepadej pro boha nikam. No, taky nevím. Zbraně sice dobrá, ale že ty rakety se mi líbily víc. Už mi to asi začíná jít. Že jsem se tady nikdy neusmažil. A když jsem to teďka řekl, tak víme, co se stane. Jsem neměl skákat. No, ale vyšlo to. Dostal jsem tašku. Hned skáky. Teď jsem hned skákal. Ale jsem tady aspoň. Vyměním si postavu. Co to je? Ježíš, on mi může pomáhat. Asi. Kraje ze zadu. Kraje ze předu. Kraje všude. Co to je? Ježkovy zraky. V půlce hře zjistím. Jsou tady nějaký nové věci. Asi mu tohle prdělu, ten má nejvíc životů. Tam toho nevím, jestli, jako mám si ho teďka brát, tady je samý skákání. Vyzkoušíme tady vánce. Tak možná on tam potom vyskáče a vystřílí je tam. No. Takže bude mě krejt zepředu, jo, to jsem teda zvědavý. Jo, to jsem přesně čekal, že se stane. Proto jsem si ho nechtěl vzít teďka.
Ale on nestratil život, jo. Tam má 5. Nevím, co to mělo znamenat. Radši ho nebudu brát. Nevím, proč tady zabijím toho zaměstnance, ale je to hezký. Dole. To fialový, to je elektrika? To asi ne. Asi mám teďka. Tady kámoše. Tak, předveď se. Krej mě. Hehehe. Jak to tam krosí? To je jako celý, jo. Jenom chvíli tam maká a pak jde na dovolenou zase. Tady nahoru by stejně nevyskákal. Dobrý. No, nevím, jestli u toho bose by mi to nějak pomohlo. Mohl bych to zkusit, i když on to asi nebude umět, ten počítač. Ten tam bude jenom tak, no nevím. Vidíme. Bych mohl vidět už teď. Někrejt vepředu, ty tupče, kam to střílí. Nevypadá moc chytře. Co kdybych mu dal, aby mě krel vzadu, okolo. Zůstal vepředu, zůstal vzadu. Asistoval mi. Chci, aby mi asistoval. Chci, aby mě kryl všude. Nebo ne, to je moc blbej. Já chci, aby asistoval. Počkat, nemůžu si jich navolit víc. Co kdybych chci, aby asistoval i tenhle. Nejde, škoda. Že bych si to dal pro 4 a byl by klid. Teďka si asi budu plíst, kdo jsem. Doufám, že mi bude opravdu pomáhat. On dělá to, co já? Jak to, že tam má 0? Jo, on má jenom 5 sekund života, nebo kolik? Pojď pomáhat. Zdič tady tu nádrž. Je smrtelný. Moc mi zatím nepomohl. Asi to udělám sám, bude to jednodušší. Oni mi tam ty střely nedoletěj. Asi. Pomož mi. Já mu nechám... Krej mě všude. Nebo teda... Jo, všechno dělej. On tam... On zničil rotača. Hodnej kámoš, konečně. Aspoň něco udělal. A teď už je to v pohodě snad. Jo, on to... Opravdu něco dělá. Tak to jsem nečekal. Tak to dělej ještě, já tam nedostřelím, mám krátký střely. Ježiši Maria, teďka. On ho dodělal. No, konečně mi někdo pomohl taky. Ale to je vrtulník z Contry 2, nebo z čeho to bylo? Jak se jmenovala na NES, myslím taky.
Mě lákají furt, abych šel? Nebo já lákám je? To asi já lákám je, aby šli, protože oni jsou modrý. Modrá grupa. Ale pamatuj, tvůj osud bude odehrán v tomhle městě. Nebo ukončen. Budeš mít stejný osud jako lidi, kteří spějí v těch budovách. Asi je chtějí upálit. Já jsem na nějakém křídle. Moment. Pojď mi pomoc. Ten blbec skočil dolů. Ježišimara, to mi teda pomohl. Ježiši! To je normální. Plamenomet na křídle letadla. Já blikám, takže neposunu obráz. Potřeba tašky. Se tady plněj přání, jenže zase mám tuhle blbou postavu do prčic. Ale když už ty tašky jsem si vzal, zase mám tu zbraní, se kterou se nedá nic dělat. Tam ten žlutý je nějaký divný. Vítr furt. Chci ještě jednu tašku. Ne. Čekaj, radši střílejte takhle dolů. Bude lepší. Ne. Máme klid. Co je to tady za mikrovlnku? Jsou asi dveře. Počkat. Ježíši, tak tohle jsem ještě neměl. Se narodilo nový dílo. Tak já mám zase nějaký kladoucí miny. To není vchod. Já myslím, že se tudy tam dá projít. Tak sakra kudy? Jsem to musel vložit přímo do ksichtu. A moment. Kromanka se tady obnovila. No hele, konečně. Aha, tak přece, že je to tak. To nejde zničit tohle, vypadá jako jde, no. Já nemůžu mít tuhle tu postavu, to je strašný. Jako to se možná, když se hraje pro dva hráče, tak se za ní dá hrát, ale takhle ne. Musím mýho oblíbenýho Irona. Tam zůstal, místo aby šel se mnou. Tady to zvládám sám, tady to ne... Ne, dobrý. Žiju. A tady bych to mohl ovládnout a zamířit s tím do země. No to tady jsem rozsekat. Ten nikdo neřídí? Jsem už šéfa sebou, ale dám mu, aby šel přede mnou. Že tam není furt. To je nějaká nesmrtelná bedna tohleto. Tam nemůžu. Jo, nesmrtelná. Protože v ní byla taška. A teďka mám svoje rakety. Teď už jsem ve svým živlu. Nech tohle to dělal. Uf. To posouvá ten obraz tak blbě. Do prčic, to jsem to měl dlouho, no. Šel rovnou sem. Už mám zase nula životů. No, tak si musím vzít bánce. Budu někde po kraji. Bude bezpečný tady. Aspoň rychle spadnu dolů. Tady bude taška. Že mají takový velký střely, já mám jenom flusačku. Žádná taška nikde. Jsem na druhém křídle. Taška. Tam je na něj ještě.
něco bude, jo. Na konci křídly. Na konci křídle, křídla, nebude nic. No jak to říkám, tady nic není. Tam jsem nemusel chodit vůbec. No teďka jsem úplně u kraje obrazů. To jsou zvuky. Co to děje? To se zkazilo, nebo se něco děje? Zničit ty motory třeba? Machine gun. Musím machine gun. Neřekl, že mám zničit ty motory, protože já když se takhle zajedu za obraz a vrátím se, tak tam budu zase obnovený, že jo? No. Ono se mi to zkazilo asi. To se mi nezdá. Čeká, to asi stejně zničím pak. A když se vrátím, bude to zničený? Já furt nevěřím, třeba tady nějaký... Není to zničen. Teda je to zničen. Takže to musím zničit já. Musím zničit tady ty nasávací motory určitě. No, jasně, ve vzduchu si mám vzít tašku. Už tomu zase moc nevěřím. Už je to zase opravený, tak to taky není ono. Tak proč to neničit, sakra? Jsem šel? Jako na nic? Co ten plamenometčík tady zkouší? Zkouší mě zabít a povede se mu to. Tak chci prolu. Uf. Tak teď už... Kam vede? Proč se tady děje tenhle ten divný zvuk? To nevím. Zdá se mi, že to bude nějaký... Nějaká zkažená teplomerťák. Zkažený zvuk. Můžu vystoupit. Mám vystoupit. To asi nechci. Tudy půjdu asi zpátky. No, mám? Já nevím. Nevím. Tak si foukni, ať můžu jít. Ono se mi to rozbilo. To není normální už. On se mi rozbije zvuk. Zrovna když mi to tak jde. No tak tady se jiná mít nedá. Teď já musím opravdu asi tam vyskočit z letadla nebo už. To je jediný, co jsem ještě neudělal. Mi to nezdá, nemám padák. Mám Ra. Vzal jsem si Ra. Co to je? Nebyl to nějaký čas. Ne, to nebyl čas. Byl normálně nepřítel. Taky hodně zlej. Já vyskočím. Mám poslední život, stejně nevím, co mám dělat. Jediný, co mi zbývá, vyskočit z letadla. Je teda blbost, když jsem tady nic neudělal. No, tak nevím. A ty bude furt zkažený zvuk. Nebude. Takže znova. Kdybych měl zničit to letadlo, jak bych to chápal. Že ono je to na nic. Nebo jestli jako nevadí, že se to potom opraví. Protože proč by jinak dělali to, že to jde tady zničit? Úplně nechápu. Ty blbci ani nevědějí, že jsem tady.
to vědí. No, už je to opravený, už jsem viděl, jak to tam dobliklo. No, takže podle mě tohle nemá smysl ničit, to je jenom proto, aby z toho něco vypadlo. Co ty tady máváš? Ale ty jsi to tady zničil za mě, ty jsi žurnej. Homingy? Ne, to jsou granáty. No, tady taky nic. Se dostanu skrz tohle. Potom se dostanu k tomu řídícímu místu. Když on to hází nějak nad sebe? Do té zdi. No, ale zase zbraň, se kterou se nedá hrát. Tak si mu normální. Tak. No, tak tady jsou raketáci. Ale já jsem tady ale zničil. Cestu jsem si tam prosekal. Proč jsem si sem prosekal cestu? Když se tady nic nedá dělat. Nějaký koberec, šipka dopředu, dozadu. Já bych to chtěl zničit. To jako tady jdou zničit dveře jenom, a k ničemu to není. To je divný. Taká nádrž. Nevím. To divný. Ježiš, tenhle ten parchant. No. A teďka můžu akrát na to druhý křídlo. To je, a tam to jako k ničemu není. Z obou stran. Takže se zjistíme, jestli to znova zkazí ten zvuk. Jestli to je jako na schvál. Nebo jestli to byla chyba. Zase granáty si můžu vzít. Mg. Machine gun. Bude nepřítel. Ale nic. Nic není. Nebo jestli mám udělat kolečko, všechny pozabíjet. A zase zvuk. Tak to není chyba. Něco? Něco přilítlo. Aha. Tak řiď pořádně. Jsou normálně, já jsem si ani nepřepnul člověka. To je o náhodě, kdybych mohl aspoň skákat. Ale teď už vím. Takže já musím přelízat z jednoho letadla na druhý. To je zajímavé. Ne, já si vemu nějakého jiného, já si vemu mýho. Irona. Nepotřebuji nikoho, aby mi tady pomáhal. Jsou tašky. Ještě dvě. Tady bude taška v tomhle motoru, že jo, nahoře někde. Jsem si vzal minule, jak si vemu teď. Tak, teď bych mohl mít plamenomet. Všechno jsem vykuchal. Jednu tašku. Jestli to přežiju, tak si seberu, protože tady bude, to vím. Radši do bezpečí. Mám to? Tak, mám moje oblíbené zbraně. Abych to měl obejít z druhé strany, protože tady budou ty raketáci a ty mě zabijou, takže já to obejdu z druhé strany. Nepůjdu tady do... Takže mě nevožehne tamhle ten.
šílený raketák. Nezahrávejte se si mnou. Všechno tady vykrájím. Tak jdu ven. Ještě tohle tady zničím. Když to tady takhle čumí. Říkám, že to zničím. A zničím to i z druhé strany. Tak. Tady vykuchám pár lidiček. Ty si taky budeš střílet přes celou mapu. Já taky. Čím škoda, že to tam nezůstává. Byla by to větší sranda, kdybych to třeba ustřelil to křídlo celý, tady budou červený. No. Tak, a jdu přestupovat. Ale s někým jiným, protože tady budu umírat. Tak co? Pořádně to zařiď. To je jako všechno, co to bude dělat tohleto. Tak aspoň je to furt stejný. Nebudu se asi přepínat teďka na toho druhýho. Už uvidím, co tady bude. Tím tady nic není. Plamenomet. Červenýho na plamenomet teda. Teď když jednou umřu, musím si přepnout postavu, abych to nehrál znovu. Možná si to přepnu už teď. Ale musí Irona. Teď si sice nepotřebuje nic sbírat, takže by bylo lepší spíš tady mít někoho jinýho, kdo ještě nemá ty pavry. To je moc pokročilá taktika. A takový joudy. Dobře. Tohle je zajímavý level teda. Naváděcí rakety? Ne, nemám rád. Co s váma? Ježiši, já žiju. Jsem se tam ještě zasek. To trošku připálilo plešku. Tak, hezky schytal. Nechci kufřík. Mám se jít sem podívat. Tady tank. Doufám, že je nefunkční. Radši jsem mu sestřel to dělo. To není tank. Taký oprněný tankovej vůz. Mě to nezabíjí. Zázrakem. Já jsem měl jít radši nahoru, tady je to nějaký nebezpečný. Tady je řídící středisko. Zas to nemůžu zničit. Tak proč sem vůbec chodím, no, do prčic? To má znovu to dělo. Ještě si s ním netočí. Takže to se dá využít. Proti němu. Tenhle s tím točí, ale. Ne, vemu si pořád Irona. Musím na to myslet, že až teďka umřu, tak to bude rychle. A to nemusím tak rychle myslet. Jo, dobrý. Tak teď. Ještě tě zabiju. Teď tím, že jsem nešel dál. Proč jsem šel tady do strany? Já jsem měl přelíst určitě na další letadlo a tady místo toho lezu někam mezi tanky. Tady jsem měl nové prolíst, všechno tady nechat a vykašlat se na to. Kolik životů mě to stálo? Co je zase tohle? Už to není. To druhý tam nechám, hezky to vykvetlo. Ono to střílí šikmo. To mi neřekli. Vždyť to mělo natočený zobák rovně. To se mi neposouvá obraz. Můžu si vzít nic? Nemůžu.
život. Jednou umřu, musím měnit. Až mi začínají docházet životy. Musí R. Tak doufám, že tady zase budu přesedat. Budou lidičky, to je jasný. Nebudou. Do prčic. Jo, dobrý, už je tady. Měl nějaký zpoždění. Asi český dráhy, český lety, nebo jak se to jmenuje. Druhý přelez, krátký přelez a dlouhý přelez teď. To je malinký letadílko. Je, tohle letadlo znám. Ten Thunder A10, ne? Nebo jak se to jmenuje? Ho trošku zničím. Tohle bude to zničit, když se o to zasekávají střely? Asi ne. Já tam ale nemůžu. Já musím nahoru asi. Já myslím, že ho mám zničit. Mám ještě přesedlat. Tohle už není normální. Opravdu, že mám přesedlat. Přicucné letí, rychle pryč. Když to je zase ten samej. A nebo že toho nebude nikdy konec. Počkat, zničím mu kabinu. A ne, kašlu mu na to. Teď mu ji zničím. Dělej taxi, další. Oni tady sejme nějaká raketa. Ona mě sejmula, opravdu. Jinýho. Vance. Ne, ten je použitelný. Musí tady toho nepoužitelného. Jenže na mě hnedka letí raketa. Se to dotklo a teď dlouho. Jde se ten samej. Lidičky. Taxi. Čekám. Konečně jiný letadlo velký. Tak jak bude tady? Dlouho? Nic. No, takže jenom tady ten kousíček, stihl jsem to. Teď snad už nebudou rakety. Uf. No, dobře. Co se připravovali a pak se rozhodli radši umřít. Není ten level už trošku dlouhý? Jsem tady už letadlo lezec úplnej. Jsem měl jít doprava, tady jdu proti větru, tady pomalu doleva. Ještě mám život. Nebudeš dělat plameny? A už nevěřím nikomu. To budou granáty, nechci. Ne, to budou ty bomby, blbý. Časovaný. Nechci už vůbec. Au. A ještě někdo život. Barnes. Jestli teďka nebude konec a nevyhraju ho. Tohle je celý jako boss. To už by mohl být konec bez bose. Tak to je konečná. Jsem všechno ztratil. Falešný dělo. Tady ukazuje, že střílí jenom nahoru dolů, doleva doprava a přitom to není pravda. Mikrovlnka. Dělo, to se musím zbavit, tady nemůžu nechat. Kufr, se nejde, taky můžu vykašlát. Ale tak já si ho teda vemu. To je jistě masakra. Pojďte mi do rány. Nemám tady kámoše. Nemám kámoše. Někoho, kdo je mrtvej, můžu ho použít. Můžu, dobře. Zaboje. Hodnej. Ještě tohle. Sejmi ho. Sejmi ho, když na něj koukáš, ne. Tak a zase jdu nahoru.
Musím využívat kámoše teďka hodně. Budou někde dveře. Uf. Asi nějaká novinka, tady dveře nejsou. To mi moc nepomohl teďka. Ale když se ho můžu furt zapínat dokola, tak tam může být rovnou pořád. Nás zdržuje. Když takhle moc vepředu, tak je není dobrý. Ježíš, boss. Dobře, sejme ho, sejme ho. Dobře ty. Ne, jdi tam znova, jdi na něj. Sejme ho. Pomůžu. Uf, to bylo těsný. Ne, znova. Pomoc. Odlákej ho aspoň, nebo zabij ho už úplně. To je hodná raketa, uf. Dáš si díru do letadla ještě. Uf, tak to už jsem nečekal teda. Ještě, že mi pomohl kámoš. A hele, nějaká atomovka. Skočil jsem padákem. Předtím jsem už taky chtěl skočit padákem, ale neměl jsem ono. Tohle je nejlepší místo na odpočinek. A jak se stane, že si můžeš vzít silnou věc jako plutonium? Hej chlapi, gratuluju. Vašemu bezpečnému návratu, ale čas se chýlí ke konci. Další nepřítel budu já. Velitel tohohle plánu. Oni to tady vysklili. Sakra, jsem chtěl jít nahoru, teď jsem byl zvyklý, že chodím všude nahoru, dolů až do všech stran a tady je to zase plošinovka. Až jsem z toho zničil židli, no. Jsem kámoše. Tady se něco nastrpí. Nevěděl, že to jde zničit. To má na zádech, to se mi nelíbí. Plamenometák, co to je? Mi bouchly schody pod náma. Tohle zničím. O, machine gun. Já jdu úplně na blbou stranu. Tam nechci. Jsem chtěl jít doprava. A když to sem vede, bude určitě správná cesta. Mhm, slepá. To jsem si nemyslel teda, když to tam vedlo. Vzít kámoše. Já tohle raketáka nevím, jestli úplně chci, ale tak lepší než nic. Stejně za chvíli zmizí. Doufám, že se s ním nespletu, že budu přeskakovat tady díry. On tam zaletí, jo, tupec. Jestli aby pomáhal. Tady jsou zase tyhle ty trubky, to už známe. Ale mu hoď raketu. Ono to vyřídím sám. Někdy si člověk musí poradit sám. To nemůžu zničit. Bych to proskočil, no. Si vemu ty. Do toho skočím úplně trapně. Protože zkouším, co dělá to ty. To byl asi větší skok možná. Ho nezabiju. No, on se zabíjet ani nepotřebuju. Chci jít se nahoru. Granát na hlavu mi spadne? No, takhle ne. Mě to všechno zničilo. Jsou tuhý. Já mám high grenade. To nechci. To si brát nebudu, to je tohle, co tady hází on. Blbou zbraň nechám jemu.
žádný průchodství. Moment. Já jsem si to vzal, jsem zmáčkl špatnou klávesu místo startu, jo. No, tak teď musí pomáhat on. Postřel je. No a děčku tam hoď ne. Ježiš, co dělá? On si tady skáče, vlastně. Znova, hoď mu tam jednu navádičku mezi oči. No, konečně to pochopil. Uf. Utíká tam nahoru, jo, takže jsem myslel, že musím těma schodama. To bych mu to tady zničil, on by s tím spadnul a zabil se. No, takže já opravdu musím těma schodama asi. Tak zničím. No, ale ono se tam dá projít na druhou stranu. Jej, to jsem nevěděl. No ale já jsem si zničil schody. Sakra. Se odevřeli, že bych tam třeba takhle proskočil. Ne. No, to bych taky mohl zničit. No, trošku jo. Mám tu nejhorší zbraň. Na tímhle se dostanu zase jenom tam, kde jsem byl. Po schodech potřebuji nahoru. No to už se tam nedostanu tady tudy. Takže musím opravdu sem. Třebu tašku, abych si vzal normální flusátku aspoň. Tak znova. Zabíjet. Takhle. Takhle. Takhle ne. Takhle. Bych mohl použít kámoše, možná by to bylo rychlejší. Což bych se vzal někoho jiného, kdo nemá naváděčky. Dobrovolně zabije, co to je za blbce, já ho nechci. Chci Irona, zkusíme. Krej mě zepředu. Nebudu tady ničit schody. Tak. Já jsem vůbec nevěděl, že se dá projít. Tam asi musím vylíst nahoru. Pokládám, že když vemu kámoše, tak on nebude umět vylíst po řetězu. On má stejnou zbraň jako já. To je na tom pěkně blbě teda. Schody ničit nebudu. Takže jakmile hodím granát, tak je zničím, aniž bych chtěl. Ježiši, jak to, že házel ty granáty dopředu? Tě měl hodit nahoru. Tady musím zničit, aby... Hele, já jsem si sebral... Sebral jsem si normální věc. No, už mám střely, takže teďka opravím schody. Tak. Už je to relativně bezpečný. Dostřelím, dostřelím. On utíkal doprava, tak já půjdu taky doprava. Co to je tamhle dole? Nevím, co to je, ale radši tam skákat moc nebudu. Spadnout tam můžu vždycky, takže půjdu horem. Mhm, nikam nevede. Takže můžu jít rovnou tam. To jsem si moc nepomohl. To, co to je? To se moc nezdá, že bych tady měl být. Asi ne, tak musím opravdu doleva. A teď tam budou asi všichni objevený. Já se všechno znova.
To je široká podlaha. Problém. Skoro neskočím. Ne! Vždyť jsem utíkal takovou dobu, hodinu před tím granátem utíkám a stejně se jíme. Připojit. Podle mě mu to teďka stejně vůbec nic nedělá. No tam nedostřelím, proto to nebouchalo. Si vemu Irona. Pomáhat mi bude... To je... Aha. Tak. Když to je ten házeč bomb, toho nechci. Takže posledního nechci. Prvního... Možná chci, ten konečně normálně střílí. Tak, tam se už připravujou. Mně to neskočilo, klasicky. Počka. To se mohl jít takhle zkratkou, jo? A nemusel vůbec tady přes ty kostky. Stejně, ale přes ně musím teďka, no. Asi tam vzal za mnou ten šéfik. Flamenomet bych mohl mít. Prčic, já si asi snad nevemu. Ne, já chci ty rakety. Tak. Objednávka doručená. Teď už je to ono. Jenže tenhle zase málo skáče, on nikam nevyskočí. Teď zabiju. Už vím. To říkám. Tenhle hrozně blbě skáče, nebo se mi to zdá, já nevím. Nikam nevyskočí, tam s tím lezu. Normálně, tady s tím nic. Já prostě nemám oblíbenou postavu. Takže tohle taky nechci. Tak já si vemu smise. Je tam zaseknutý. Potřebuji kámoše. Zel. Tak, se nemůžu šplhat a padat. Nějaká možná, když ho sem pošlu. Sejme ho, nebo... Jo, to skrz něj prolítlo a nic mu to neudělalo. Mě má krejt vepředu, a co on tam dělá? Střílí dozadu. Ne, schody není čit. Nebo kámoše. Že to tady zničil, mi jsem hodil granát. Si to obnovil teďka nějak. Že to obnovím i jeho. Moment, už vím, proč mi to nejde. Musím si posunout kameru, na to nevidím. No. Teď to půjde raz, dva. Tohle už známe. Skočit semhle. Ne, utíkám před granátem hodinu. Zemnul. Zabij ho. Trhej. No, odnej.
skoro vypadá, že by tady mohl být boss. Začínám tomu věřit. Si budu schovávat a něco mi bude jezdit nad hlavou. Pojď mi pomoct. Zabij to za mě. Když on mi skočí takhle na hlavu, já jsem se, že to bude něco, co vymýšlet. Kámo, pomáhej. No takhle, domluvíme se takhle. Počkat. Ty ho zabiješ a já budu utíkat. Kde je to nějaká volba zabi bose? Krej mě vzadu. Jau, to jsme si nedomluvili. Nevím, jestli se má ničit ten vrtulník, nebo co se má ničit. Počkat. Já vím co, potřebuju toho, co hází navádičky. Teď nevím, kdo to byl. Nebyl to tenhle. To nám aspoň ukáže, kam mám střílet. Krej mě vzadu. Tohle si vemu já, když má dva životy. A tohle nikdo, když nemá nula životu. Ten hází bomby, ten je na prd. Tenhle nehází navádičky. Kdyby to byl tenhle? Jo. Co se skrčilo, ale tady to nestačí. Zabíjej ho, nemys mi. Kam střílí ty navádičky, blbec? Koukám na něj, kam střílí. Co to je za hovado? Potřebuji změnit. Změnit. No, tak tam musím dát Irona. Krej mě všude. Bude nejlepší. No a vemu si tady toho nesmysla. Hlavu. No, teď si musím vzít Irona. Krej mě všude. Poslední život. Tak nemám kam utíct. Musím se střelit dozad. Kde je ten, co mě má krejt? Tam ani nedostřelím. Zabij ho, dělej, jdi ho zabít. No, vádička má to snad zvládneš. Tam ještě je, já už jsem ho tam neviděl. Tak budu skrývat. Vyšel z obrazu pryč. Zabij ho, prosím tě. Kam to lítá? Znova. Co kdybych mu dal vepředu? Tohle mu dám. Vrž se vpředu. No, to je lepší. Cípnu. Tam dělá nějakou jogu nebo co. Teďka teprve začal pořádně pálit. Tohle měl dělat celou dobu. No, takhle si to dělá. Schovat si za roh a nechat kámoši, ať to všechno udělá za mě.
tahle situace byla ukončena s několika věcmi, které zůstaly nevyřešeny. Hlavoun Fox pořád chybí. Barnes se cítí, nebo cítí, že je nějaká podezřelá figura, která ho láká za ním. Ale tady není žádný pochybnosti o nevím čem. A ještě jsem to nestihl. Ale to je konec. To já jsem z toho úplně spocený. Uf. No, takže je to opravdu nějaká kontra, ale dost divná, ale jako úplně odlišná než ty první kontry. Jednak trošku tou grafikou, jednak tím, že se to strašně zpomaluje, i když tam nikdo není. Ale celou tou hratelností. Ale zase není to úplně blbý. Jediné, co mi tam teda vadilo hodně, je to, že nemůžu střílet šikmo dolů, když chodím. Můžu jenom, když skáču. A potom jsem taky nepochopil to, že když tam mám 4 postavy na výběr a každá má 2 životy, tak proč, když s jednou úplně umřu, tak je game over. A nepřepne mě to na ty, kteří ještě životy mají, ale když si to přepnu předtím, než umřu, tak klidně ty životy můžu plýtvat. Takový divný. Člověk musí dávat furt bacha. A ještě je tam blbý to, že já se můžu přepínat mezi těma postavama jenom když neblikám. Takže já když vidím, že už mám poslední život, nesmím teďka umřít a blikám, tak musím počkat třeba u toho bose, až doblikám. A až přestanu blikat, tak zmáčknout start teprve a vyměnit si postavu. Jenže v tu chvíli on může stát třeba ve mně ten boss a zabít mě. By bylo lepší, kdybych si to mohl měnit, kdy chci. A ty postavy jsou docela různý, protože některá blbě skáče. Mají různý zbraně, teda to je jasný, ale i ty vlastnosti. Některá se může schejbnout úplně na placatou. Jiná zase se schejbne jenom málo, takže jí sejme každá střela a nepomůže jí, že se skryje, že se jako schejbne. Takže to je zajímavý. No. A ta grafika teda nic moc, bych řekl. Ale jinak celkově zajímavý a úplně originální level tam byl, ten s těma letadlama, jak tam chodím po křídlech a přelejzám z jednoho letadla na druhý. Už jsem myslel, že ani nedám, tam mi docházely všechny životy a už jsem přelez asi 5 letadel. A škoda je, že se tam nedají ty věci ničit tak, aby se zničily a zůstaly zničeny. To by bylo mnohem lepší třeba na tom, no vlastně všude, ale hlavně na těch letadlech, kde vůbec vlastně nemá smysl ničit ty motory, jenom že z nich vypadne ta taška. Tak potom jo, ale jako abych to všechno tam pořádně zničil a bylo to úplně zničený, na pořád, tak to se nestane. To, protože stačí jenom, že to odsunu za obraz a zase zpátky a už je to zase obnovený. Ale někde se díky tomuhle dalo tam nabagrovat ty tašky a získat tím powery. Nepochopil jsem teda ty zbraně toho posledního vojáka, který tam hází ty, nebo tam klade ty bomby. S tím se nedá vůbec hrát. Úplně šílený. A ještě dlouho trvá, než to bouchne. No, jinak dobrý. Je dobrý, že je tam nekonečno připojení, takže jsem se mohl furt připojovat a dostávat dál. A tím, že tam mám ty 4 postavy, takže mám vlastně hromadu životu. Když na to nezapomenu teda. Akorát některý level, v některých levelech mi to přišlo divný, třeba vlastně asi v tom jednom jenom. Jak tam byl ten jeřáb. Tak to bylo divný teda, protože tam byly ty výtahy takový, který pomalinku strašně jedou nahoru a pak bouchnou. Takže musím včas vyskočit, abych nespal. Pak tam byla divná neviditelná díra, že jsem prostě vylez nahoru, spadl jsem dolů a místo abych spadl prostě na začátek, tak jsem se zabil, protože tam bylo nic. Pak jsem spadl kousek vedle a tam už jsem na začátek spadl zase, tak to bylo takový divný. A úplně nejdivnější byla ta traverza, která tam padala dolů jenom jednou. Jednou padá, když to nestihnu, tak mám smůlu, musím jít prostě zase zpátky a znova to zkusit jednou. A pak ještě od té samé traverzy jsem musel skočit na druhou stranu. A ještě ke všemu to bylo udělané tak, že ona nejenom, že padá až prostě někam pryč, ale že ještě vybouchne. Takže já musím včas na ní skočit a ještě včas skočit z ní pryč. Protože i kdyby ona chvíli ještě padala dál, tak bych to furt stihnul, ale ne, ona musí prostě vybouchnout a zmizet, takže když nestihnu včas skočit, tak už, i kdyby mi to vyšlo, tak mám smůlu. A potom ten druhý výtah, který tam byl, a tam byl vlastně po mně střílel 1 navádičky a 2 normálně nějakým samopalem nebo čím. A když jsem neměl žádný power, tak jsem tam na ně ani nedostřelil, a to jsem si myslel, že už ani nedám. Ale nakonec teda jsem se to dokonce naučil i dělat. Jak na to, ale stejně mi to přišlo nějaký celý divný, no. Ten level
s těma jeřábama byl prostě celý divný. No ale jinak fajn. Ale jako kontru bych to vůbec nebral. Mně to přijde jako úplně jiná hra, i když vypadá podobně. No, takže tohle byla hra na přání od Emptyheada, tady. A tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si objednat hru na přání, kterou zahraju takhle. Bez losování, jako obvykle. No a příště se uvidíme u dalších retroher.